A nyní dovolte, abych pozval naše dva hosty najednou. Jsou to velké dámy české hudební scény, Petra Janů a Věra Špinarová. Dobrý večer, milé dámy, není tak zvykem zvát si dvě věhlasné zpěvačky najednou, ale nás k tomu motivovalo taky to, že vy spolu vystupujete obě najednou, což je teda taky docela nezvyklý, ale o to jako zajímavější a pěknější to může být, no k tomu máte za sebou už jedno turné, že jo, velmi úspěšný, a teď chystáte další. Ale, co si budeme povídat, dvě zpěvačky, někdy je to takový vachrlatý, ne, jako to domluvit, budeš zpívat, a ona s tebou. Nebyl s tím nějaký problém na začátku? Takový mírný, jako... Tak oni to všichni chtěli tak nějak postavit, že jsme rivalky. Chtěli to postavit, tak. Jo. Jo. Ale my nejsme rivalky. To byste spolu nevystupovali asi. Tak, tak my v podstatě vystupujeme každá zvlášť. Aby nedošlo ke střetu během koncertu. A na závěr se nějak sejdeme. Na závěr se sejde. No. Máme každá svoji šatnu a... Jo, čili ty základní opatření se dodržují, aby nedošlo k takovému jako... Ke střetům. No ale stejně, tak je to krásný, ne, že lidi na to chodí, rádi, šťastný. No to je právě zvláštní, no. No vám se to zdá taky... Je to zvláštní a krásný, samozřejmě. Já si myslím, že je to tím, že my máme obě dvě takový poměrně dost slyšitelný hlasy. No vy máte krásný hlasy obě. A ty lidi dostanou vlastně dva koncerty za jeden lístek, takže jo, to je to, docela... Že jste vlastně v akci. Lístek je jeden. Jo. Ta cena už je trošku je víc než za sama. Ale ne. Tak jak kdy, takhle ne. Takhle nepřijdu. A já o tom nevím, já ani nevím, kolik stojí lístek, ale určitě se to dá. No, ale tak mě to zaujalo a na druhou stranu jsem si říkal, že to je pěkný, protože to samozřejmě to si umím představit, že to nejde, abyste tam celou dobu byli spolu, každá máte svůj repertoár a tak dále. Vy jste dokonce si nějak omlazovala kapelu, to bylo na to? Já mám novou kapelu. Novou, že jo? A z mladých, já jsem jako... inspirovala. Jako... Jo. No vy máte, vám jí vede syn, že jo? Ano. A vy máte taky mladou kapelu? No určitě, to jsou moje děcka, jako. Jo. No děcka, tak syn. Tak nedá žádnou moc velkou práci být mladší než my, že jo? Není to tak jako těžký, jo. Máme obě dvě mladší kapely. Takhle, jo, jo. Ale to máte podobný, myslím taky v obě, že máte ty venkovský sídla, že jo? Mm-hmm. Vy jste taková, bych řekl, pečovatelka, ne? Nebo pěstitelka? No. A paní Věra tomu nedává zas takový, vy si tam hlavně chcete odpočnout, ne? Tak ona má chalupu, ta tam nebydlí, ta tam jezdí jenom v letě a já tam bydlím celý rok. Jako. Jo. A my jsme to probírali už jednou, že vy jste to zkusila, on se to nedařilo, že jo? Ta zelenina nebo co? To se nedaří vůbec. Jako. Nedaří, že? Já už to ani neskouším. Já vím, no, vy jste to tam... A víte, kolik znám jako kamaráde, které mají zahrádky a říkali, no já už se na tu mrkev a petržel můžu vykašlat, že? Teď bylo sucho, nic, že? No, no, ale požerou to hlodavci, tak jdu do obchodu, koupím si mrkev, koupím si petržela a je to, musíte to okopávat, protrhávat, nevím, no. No ale to, pozor, ale Petra je v tomhle protipol trošku, ne? A ty zase máš mrkev, jako no. Jako... Ani náhodou. Ne mrkev, no, ale kytky, ne? Nebo... Kytky. Kytky, jo. Já mám kytky. Jsem si zařídila záhon a všechno mi vyrostlo a vykvetlo a já jsem na to byla hrozně pyšná. Ale okopáváte to ráda, že jo? Že si u toho relaxujete, ne? Aha. Teď už jo. No nebojte se to před Věrou říct klidně. To já se nebojím to říct. Mám radost, když mě vykvete květina. No ne, ale tak to máte taky společný vlastně, i když vy tam teda bydlíte celoročně. No a tak je to dobrý pro vás, jako na odpočinek bude tam celoročně? No určitě, já jsem tam strašně ráda. Jo? Mm-hmm. A proč vy tam nebydlíte celoročně? A to má někde... Protože je to 4 kilometry v lese.
A je to všechno hrozně daleko do nejbližšího města, je to 18 kilometrů nebo kolik. A to víte jako zdraví, ne, do města. A to zdraví, že jo, tak ta první pomoc by tam nemusela dojet. Jo, víme. A tohle má hodně lidí, to naštěstí to nemám, že chtějí mít jako si tenhle pocit, že jim to dává takový pocit bezpečí. No. A to vy, paní Věro, máte taky, že radši takhle poblíž? Tak já mám záchranku 5 kilometrů. Já myslel přes dvůr, že jako... Ne, ve... Že jste to tam koupila. Ti tam jsou za 2 minuty. Jo, pokud nenabourají teda cestou. No. No ne, ale tak to je zajímavý, že... To jsme se dostali teda. Ne, ale... já jsem věděla, že nikdy nebudu vědět, na jaké téma se dostaneme. No, a tak co byste ještě chtěl vědět, pane Krause? Tak paní Věro, u vás bych nerad pominul naše oblíbený jaksi téma, který nikdy nepomíneme, jak jste se zlepšila v té výpočetní technice. Já jsem ajťák, no. Ajťák, už jste ajťák dneska. Už jsem ajťák. A co nevím, vy... co to je, ale... Je to IT. IT, ano. IT jsem. No, to ne, ale a jak to máte vy, paní Petro? No, odposledně jsem se zlepšila. Jo. Už ten počítač neberu jako nepřítele, jo, ale jako pomocníka. Dokonce mám i šoupálka. To je tablet takový, jak se to... Jo, vy tomu říkáte šoupál. No. Se neřivlek, co to je za značku, že to neznám. Používám ho denně a tak, myslím, že byste mohl mít ze mě radost proti posledně. No to já věřím, jo. No. Čili... Dokonce umím i vkládat text už. Už umíte? Ano. Co paní Věro? Vkládat text. Paní Věro, vkládat a vy? Vkládat text. Já jsem se zlepšila tak o 360 stupňů. Jo, čili zpátky. Víte co, pane Krause, vy víte, že jsem si vás poprosila, abyste se stal můj přítel. Ano. A vy jste mě jako, že jo. No. A já jsem vám poděkovala, tak... Jo, myslíte na Facebooku jako? No ano, o čem mluvíme? No. A o čem mluvíme? A o čem mluvíme? Ne, já nevěděl, že rovnou budete takhle machrovat na mě. Já to od vás nečekám. Já bych vám řekla pravdu, já to na počítači neumím. To já máme nahoře počítač, jako takový ten notebook. No. A to jsem vyšla na vrch a vidím, že ten notebook má modrý světilko, že to... Že žije. Že žije. Tak jsem říkala, no vypnu, já jsem to otevřela a říkám, tak ten a cvítí. No vůbec jsem nevěděl, to ty klavesnice a to já neumím. Víte, já jsem dostala od syna mobil, ten škrtací. A... Tam má šoupálka, vy máte škrtací. Napište slovník. Já jsem se ho přestala bát a zjistila jsem, že mě to jako strašně baví. Tak jsem řekla, Adamku, ale já bych chtěla i ten tablet. Ale... A mám i tablet, ale musím říct, že mě to víc baví na tom mobilu. Ten tablet je takový divný. To je tak všechno velký a... Je to lepší s tou klávesnicí, že vám to hned ukáže celý slovo, jo? Že to nemusíte vyťukávat, no. Ale jinak jako já můj syn jako je ze mě na nervy, protože říkal, že já jsem chtěla ten profil. Facebookový. Ano, facebookový profil. Nebavte se se mnou o nějaký počítači, facebookový profil, protože říkám, proč se tam nemůžu dostat, když ty lidi jako, no musíš mít svůj profil, tak mi ho udělejte. Tak mi udělali profil. A to mě začalo hodně bavit, tam jsem teda docela na tom Facebooku ulítávám. Já jsem chtěla říct, ulítávala, ale ještě mě to drží. Malinko drží. A vy máte, Petro, Facebook taky, ne? Ne. Ne? Ne. Ale. Ona neví ne. Vůbec, co to je. Víš, že nemáš? Nemám. To je strašně důležité. A já ho nechci. Já se toho bojím, já nevím, proč by někdo měl vědět, že jsem ráno vstala a udělala jsem si kafe. No když mu to tam nenapíš, jak to nebude vědět, protože vidí. To je pravda. Zkušená ajťačka. Já jsem včera udělala jednu strašnou blbost. Říkám, no půjdu dřív spát, tak ať mi to furt tam nepíšou a necinká mi to, tak jsem napsala, dobrou. No to jsem nedělala, to já jsem, no mě 50 lidí napsalo, dobrou. No to tak je, no.
Dobrou. A potom tam taková řada. Dobrou, taky dobrou. No ne, ale tak dneska je pravda. Toho nemá. No ne, ale tak ono je to potřeba sdělit, že máte koncert třeba, tak, že jo. To ona neví, tak to mám nic, na stránkách, ne? Ale kdo tam bude chodit na ty stránky? Tak kdo na ten Facebook, ne? Asi. No jedině, kdo bude mít zájem jako o tebe. Já jsem měla www. A na tom Facebooku má kdo zájem o koho? Protože na tom Facebooku se to dozví okamžitě a tam si musí dojít. Musí tam www a já nevím, jakou máš to a... To se každému nechce, a když chceš, aby to věděla široká, to, tak to tam mrskneš a už to ví všichni. A napíšou ti, okomentují ti to. No ještě to tak. No ale tak, ve svým podstatě ajťačka Špinarová má pravdu. Tam, jak si jde prout těch informací, a když ji tam sdělíte, tak všichni, co jak si projeví zájem o ty vaše, tak ji hned dostanou tu informaci. Hmm. To tam si proto musíte dojít, jak ajťačka Špinarová říká. Byste to mohla učit? To ne. To... No takový ty starší žáky. Co víte mají... co, já si myslím, že každý si na to musí přijít tak nějak sám. No. Jako, že já jsem to chtěla se naučit, protože když jsem věděla, že jednou půjdu k vám, tady do... Tak aby už nebyla fakt za takovou trubku, takže... No, ale udělala jste ohromný pokrok. A nepadnul jste na zadek, když jsem tam... Vždyť jsem si říkal, to není ona. Vy jste se přihlásila na Facebooku? Já jsem si říkal, že jste někoho pověřila, aby vás přihlásil. No to jsem se měli strach jako moji známí, třeba Boris Urbánek, který říká, nedělejte se ze mnou ze mě srandu, protože taky o mě ví, že já vůbec absolutně tomu nerozumím. No a já jsem říkal, dobře, já si vás vyzkouším, kdy máme zítra zkoušku? Jo, nevěřil, a já jsem mu napsala, a já jsem mu napsala, zítra v 18 hodin do toho, říkal, to seš fakt ty? No, to věřím, ale tak vy mail a tohle, to nemáte problém. Ne, ale tohle tak se to vám já nechce. Neumím. Věro, vy neumíte mail? Já neumím moc psát. Jako psát vůbec? No to vůbec, jako tak jako... No tak to by vám mail bez ničemu. Se tam někdo rozepíše, že by si na ten timeline, no. Tak... Ale vy jste ale úplně jako in. Z vás jde hrů za chvíli. A jak se tam začne tak jako strašně, jako by takový ahoj, co děláš, tak jsem se úplně lekla, jako. A tak ho, když je takovej jako, já mám ráda ty smajlíky. Jo. Já to úplně zbožňuju, jo, to skáče a takové různé. A teď si hledám je, čím bych jako našla toho správného smajlíka, abych vyjadřila to, co mu chci říct. Klála, že? Jenom jsem poslala takový pejsek, jak vaří a říká, co vaříš? No ne, ale tak tam je výhoda, Petře, že můžete i na mobilu natočit video a hned je na Facebooku, že jo? Tak dobře, já si ho pořídím. Že můžete pozvat lidi hned na koncert, nebo dokonce během koncertu. Ale řekněte mi, ještě dámy, máte nějaký takovej recept na svůj životní styl? Pěstujete si jako nějaký svůj životní styl, nebo ne? Takový, myslím, pokud je o stravování, o módu, tak to určitě jo, ale... Já ano. Jo. Ano. A už o tom nebudu mluvit, protože... Proč? Už, no protože, ještě, že nemám ten Facebook. Protože proč? Tam by mě napsal, co s tím pořád otravuje, s to je dneska velmi zdravým trendy. Životním stylem. Ne, to je dneska bude... ohromný trend, naopak. Budete Není. Mít plno přátel. Nebudu. Oni všichni tam píšou o zase zdraví. Zase děláš chytrou. Ne. No jo, ona naopak. Si nese zase to svoje zelí. No ne, no. Ale vy máte i svoje recepty, jako? Jistě, že mám svoje recepty, jo. Ano. A třeba ráno? Ale no tak, jím zdravě pětkrát denně, cvičím ráno, a tak dále, dát, prostě strašnej, nudnej, zdravý život. A co si mám dát ráno třeba takový váš recept, zdravý? Třízrnou kaši, sesušeným ovocem, s mlíkem. To jsem ještě neslyšel. Nebo s ořiškama, s troškou medu. Třízrnou kaši? Když půjdu do obchodu a řeknu třízrnou kaši, tak ona mi dá sáček? A to už je tam, ta ranní porce je tam odvážena. Pardon, a to je kašička rovnou? Ne, to je sypká hmota, to vzředíte mlíkem, strčíte to na minutu do mlíko, mikrovlnky. Mlíko nezdraví. Tak vodu. Vodu? Hmm. Paní Věro, a vy? Taky tří zrnku?
Já ne. Ne? Ne. Já jsem prostě odmala vychovaná, že co dostaneš na talíř, to sněz, a já se nefrfňám. Takže já... A vy to považujete jako za frfňání? Tři zrnka rýže, dobře, no, tak tři zrna rýže neznám. To je jako tři druhy na jedno. A to já se taky nefrfňám, já si prostě to udělám... Jo, jako... ale máš to tady od... Celý život, já jsem četla, že ty říkáš, celý život jsem se nenajedla. Od 30 let. No. Od 30 let? Tak co z toho života máš? Tak... A vy jste se opravdu nenajedla od 30 let? Ale ne, to přeháním, aby pravda lépe vynikla. Prostě od 30 se musím hlídat. Se hlídat. Jasně. No, paní Věra má jiný pojetí, že jo? Já jsem se nemusela od 30 hlídat, já jsem do 55 byla štíhla. Až potom jsem stloustla. Já jsem se nemusela v životě hlídat. Jsem byla furt hubená, malá, štíhlá, pěkná baba. A najednou, že buch. Ale já si z toho nedělám těžkou hlavu. Ne, ale taky jim zdravě. Jo. Ale někdy prostě... Přifičí klopása. A to já si klidně dám i ty párečky na snídaní. Chápu, no. Taková, protože si rozmyslím, na co mám chodit. Já nevím, jestli bych zrovna ráno tam nějaký zrna. To nevím. To nevím. Já to věděla. Jo. Já to věděla, když tady o tom začnu mluvit, že se dočkám tady toho tónu. No ne, tak to... Ne, já tě obdivuju. Já tě obdivuju, protože ne každý, teď je to, hlavně, teďka je to strašná móda. Ano, je. Já prostě jsem tak chytrá z toho Facebooku, všichni tam říkají, jak tam, co jí pětkrát denně. Fotěj to přece. Tady mám takovou kostičku toho, A fotěj to přece, že? Ano, a říkám, a jsem, a zhubla jsem 15 kilo za měsíc. No. A co, a za půl roku? Už jsem nejedla ty kostičky. A nemůžete... To je přesně to, to je ten jojo efekt, takže když něco takového začnete, tak to si uvědomte, vážené dámy, že to už musíte přesně jak ta Petra do smrti prostě jest tady tímto stylem, jinak jak to porušíte, tak, tak jako, je konec, to napadne. Řekni mi, kdyby ty si půl roku jedla normálně, tak jak budeš vypadat? Strašně. No, já to vím. Ale vy máte výhodu, vy spolu můžete takhle v rámci toho turné probrat ty věci opravdu z obou stran. No, ani náhodou. Ne? Ani náhodou, my jsme každá ve svý šatně a soustředíme se na, ten koncert. To jsme si tak nepokecali za celou dobu. Jako tady. Proto jsme vás sem taky no, pozvali. Jako... Ale na druhou stranu, jestli dovolíte, tak teď bychom vás zase poprosili, jestli byste nám tady zaspívali. Strašně rádi, děkujeme. Petránu, Věra Špinarová!